Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa. A dneska to bude už teda třetí díl z předělávání ranče. Už jsme si teda předělali jízdárnu, potom tady mycí box, nebo předělali, prostě upravili, ať to je hezký, protože předtím jsem to měla fakt ošklivý a půlku ranče ještě mám ošklivou, nebo takovou rozházenou. Potom jsme si teda ještě upravili tady tohle, takže to už je teda pěkný. No a dneska se vrhneme úplně první části tady na tohle, tady se válí králice, nevím proč. No a potom tady na tohle se vůbec netěším. Tady na celý ten si dvě hlavní budovy a ještě trochu upravím tady tyhle ty věci. No a v posledním díle se vrhneme na tady tenhle ten box a takovou sedlovnu a na tenhle výběh. Takže dneska tyhle ty tři budovy. No a na pomoc si vezmu určitě tady tohle. Pokud to nikdo neznáte, je to takový vlastně lepivý. A pokud máte třeba kočky doma nebo psy nějaký malý, tak to možná znáte, protože když třeba jsou někde chlupy, tak vidím prostě přejedete a ono se na to nachytá. No a já to použiju tady na tohle a když to vlastně tím přejedu, tak už můžete vidět, že prostě na tom jsou ty špinavé věci. Prostě ty špínky a takhle. Takže hodně to asi použiju na tohle. No, takže už to nebudu dál okecávat a jdu si tady vrhnout na tuhle tu budovu. Takže já jsem se ještě na začátek rozhodla, že uklidím tady tohle, protože tu mám prostě bordel a mám tady prostě různý nějaký smítka, takže úplně nejdřív to tady takhle, já nevím, jak to mám říct, vyválečkuju, no prostě takhle uklidím, jestli to nějak půjde. Takže můžete vidět, že je to fakt hodně špinavý. Takže já to tady nějak prostě očistím. To samé i tamhle někde vzadu. No a potom si teda sem dám ten dům, ještě ho takhle očistím ze spodu a nějak ho upravím. Takže ještě to očistím tam, kde byl vlastně ten dům. A teďka se vrhnu asi už na ten dům. Dám si teda na bok tady tyhle, dám si je sem a nechám je tady, protože, no prostě, ať mi tady teď nezavázejí. Takže je tady jen tak položím. No a tady vlastně máme takový sklad na překážky. Některý, nebo většinu mám teďka na jízdárně, takže to bude dobrý, že tam toho moc není. Ale přece jenom tady jsou tady tři překážky, takže já to dám nějak, takhle se to vejde. Takže takhle to tady je. No a potom tady jsou dva boxy, tak v jednom mám teda balík a v druhém nebře, na to mi to už nevyšlo. A asi tam dám prostě tady tuhle tu klisnu. A tady tenhle prázdný, ten je pro falabelu, takže to je teď tady, takže to je v pohodě. Tak tohle to tam teda vrátím. No a teďka se vrhnu na úplně nejlepší část, fakt strašně se na to těším. Je to tady tohle, no, takže nevím, jak to zvládnu. Tady si tedy dám ty věci, co se tady válí okolo. Byly to teda, ups, tyhle ty věci plus tady mrkve ještě. No, dám si tady na tohle to nádvoříčko, nebo jak to mám říkat. No a teďkon si teda jdu vrhnout asi na tohle a tohle si nechám až na konec, protože by to dělalo strašný nepořádek, nebo já nevím, prostě asi to udělám radši teď, když to vlastně bude potom dělat nepořádek, tak ať to prostě není všude. Takže myslím si, že to budu muset potom i vysát, protože to je fakt strašný. No, takže já to nějak vyberu. A snad se mi to nějak povede, takže teďka vám tady dám střih a jdu to všechno vybrat. Takže, už jsem teda všechny věci vyndala sem, tady můžete část vidět. Já vám to teda ještě natočím takhle celý. Prostě tady jsem vyndala většinu věcí. No a teď si sem vezmu teda vysavač a tohle to vysaju, protože to nemá cenu to prostě tam sbírat, protože v těch vlastně krabičkách je to hodně ještě. Takže já jdu pro vysavač a jdu tohle to vysát, takže za chvilku to uvidíte vysátý, krásný, takže zatím čau. Tak jo, už jsem to teda vysála, takže teď tam jdu narovnat ty věci. Takže začneme asi tady tímhle. Je v tom, nevím teď přesně, jak se to jmenuje, no prostě nějaký semínka, zrnička, nevím co to je. Takže dáme to tady sem. Potom do toho patří tady ta lopátka.
A v tom jsem teda měla ještě tohle, takže to tam zase dám. Pak tady dám třeba tohle někam, já úplně přesně nevím, kde to bylo. Takže to je nějak jedno. Takže nějak to tady narovnám a potom vám ukážu finální výsledek. Tak jo, já už mám teda hotový, nebo hotový, no, ještě mi toho tady zbývá poměrně dost, ale tady tuhle tu část, takže nakonec jsem to udělala takhle. Myslím si, že je to, nebo určitě je to o hodně lepší. No, teďka se teda ještě vidím tady, že by to potřebovalo trochu posunout, ale aby zase tady byla vlastně nějaká ulička, takže já to posunu spíš nějak jakože takhle sem. A takhle nějak, no asi takhle. A teď konce ještě nějak upravím tady tyhle ty dva boxy, to jen tak lehko upravím. A potom vám dám vidět, teda ukážu, jak jsem to upravila. Tady to trošku ještě uklidím. Tady ty, ups, no dobrý, už jsem zase pokazala bezvadný, takže musím si dávat fakt větší pozor. No takže jdu upravit tohle, za chvíli vám to natočím. Takže nakonec jsem teda sem přidala ještě ty mrkve, které se mi tady někde tamhle, myslím, válely. Sem dala ty králíky a Finleyho jsem dala semka takhle s Klárkou, pojedou na nějakou výšku nebo prostě někam jsem sem dala. No a tady jsem dala takhle vlastně jakože vykydaný box prostě už je a ještě jsou tam teda kolečka a no rýč, ale jakože prostě nějaká lopata. Tady jsem to teda trošičku upravila, akorát zase se mi to tam vysypalo, takže já to prostě tady jen zastrčím, protože to nemá cenu. Ono tady vlastně jsou takový malý díry, takže to prolízá prostě ven, takže už s tím nemůžu nic jiného dělat. Takže teďka jdu tenhle dva boxy zase nějak upravit a potom bude poslední část upravit tohle, což bude taky poměrně takový složitý, nebo asi druhý nejsložitější po tomhle samozřejmě. Protože tady mám docela dost věcí a je tu i trošku prachu, takže nicméně teď jdu upravit tohle. Tak, mám to teda už hotový. Vyndala jsem teda kalimu, která tam byla tady. Ups, protože vlastně kalima tady semka nepatří, tam má box tam. Takže já jsem jí dala do výběhu, ať tady prostě nezavazí. A její sedlo jsem dala vlastně tady sem na zem prostě, protože to budu předělávat až příště. No a teď se vrhneme na poslední část a to je tohle. A jak můžete vidět, tak tady je prostě prach. Takže já to všechno vyklidím. Narovnám si to tady třeba nebo prostě kdekoliv. A jdu to ještě jednou teda vysát. Mám to tady teda všechno vyrovnaný. Teďko už to teda jenom vysaju. Protože, no, tady prostě vidíte prach, takže to všechno vysaju a potom to tam teda narovnám, jinak takhle to vypadá úplně tak jakože prázdně a smutně, jako kdybych to prostě nějak ničila ten ranč nebo tak, ale nebojte se, neníčím to, jenom to vysávám, takže nebudu toho kecávat, budu to vysát prostě. Takže už mám vysátý, akorát jsem zjistila, že jsem úplně blbá. Pokud si přetočíte video o 10 sekund dozadu prostě, tak zjistíte, že tady byl bičík. A já jsem se toho nevšimla a prostě jsem ho vysála, takže teď je někde ve vysavači a to fakt lovit nebudu. Stejně jsem ho nepoužívala, takže naštěstí to není zase tak strašný, ale prostě vysála jsem bičík, super. Takže jdu to tam narovnat a teďka tady uvidíte takovej krásný střih, takže já si najedu takto sem a za chvíli vyjedu a bude to tam všechno narovnaný, takže. Tak jo, a mám to všechno narovnaný, takže jsou tady teda deky, nákrčáky, prostě posedlovky, pamlosky, všechno, kromě bičíku. No, ještě tady takhle předtím mám prostě všechny ty ohlávky a vodítka, jinak teda byly je na tom mycím boxu. Finleyho to, jo, to tam vlastně je. Tady Ari, no a tady Kalimi, Ori i Bornea tam jsou. Plus ještě teda ani Falabella, ani tady tahle nemají ještě ani jmenovky, ani uzavírání prostě na box, ani ty háčky. Plus možná tady ještě budu dělat tady jedno uvaziště, když už mám tolik koní a mám vlastně jako kdyby 4 jeskyně, nebo jako kdyby mám vlastně teď konc. No, jako kdyby 3 jeskyně, 1, 2, 3 a tady tuhle tu, která vlastně taky může čistit a mám vlastně uvaziště tady to jedno, protože to je prostě mycí box,
Takže vlastně tohle je jedno, protože se to dá přivázat za tohle a vlastně tady může se čistit další kůň, i když je to spíš jako jedno. No a potom mám už jen tady tohle, i když tady jsem snad nikdy jako nějak nečistila koní, nebo jakože nenatáčela, nebo takhle. Takže nevím ještě, možná tam udělám moc ještě, když je to tady takový jakože takový volný prostor tady, ale zase kdybych tam prostě dala to uvaziště, tak nevím, jestli bych to nějak úplně neskazila tím. Ještě popřemýšlím. No, takže už máme více jak půlku ranče za sebou, tohle to už máme dávno hotový. A dneska jsem teda ještě dodělala tady tohle. Nejvíc šťastná jsem za tady tohle, protože to bylo fakt strašný, jak to bylo rozházený. No, a v posledním díle se můžete teda těšit na tady tohle a na výběh. Takže zatím ahoj a ještě zatím mám v plánu informační video. Jak jsem teď dlouho nenatáčela, tak bych vám chtěla něco říct, prostě nějaký moje plány nebo takhle. Tak jo, dejte like a zatím ahoj.